Vše začalo, když se ze sektoru domácích dostal jeden mladík na hrací plochu. Podle hlavního pořadatele ale nešlo o mladoboleslavského fanouška. To opravdu z našeho sektoru, ale byl to fanoušek jejich. Podle domácích šlo o fanouška Baníku polské národnosti, ten pak skončil v policejní cele. Tvrdost zákroku, kterého se neúčastnil jen označení pořadatele, rozlítila Baníkovce v jejich sektoru. Tam se střetli právě s pořadateli. 3 z nich odnesli jejich řádění zraněními. Nějaký kopance do hlavy, tržné rány na hlavě, není to nic příjemného. Problémy s Baníkovci byly i ve městě, dohromady bylo zadrženo zhruba 2. Příznivců ostravského klubu. Přestože aktéři zápasu byli v kabinách a vše neviděli, měli by mít víc odvahy a od rváčů v kuklách se výrazně distancovat. To se nestalo. Fanoušky, těžko k tomu něco říkat. Já se tak nebudu. Přerušením zápasu v Mladé Boleslavi se bude zabývat disciplinární komise fotbalové asociace. Zkoumat bude jak řádění hostujících fanoušků, tak i to, jak byla ze strany domácích zvládnuta pořadatelská služba.